Ty nejlepší letní slevy na náš merch dokonce prázdně najdeš na stránce vendaly-eshop.cz. Ahoj, já jsem Maki a vítám zase další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady budeme utíkat od děsivýho zubaře, který má nechutný zuby. Jinak mám tady... Jo, jmenuje se Bob. Čus, Bobe. Je to docela divný, když si tak vezmeš, že v podstatě on je zubař, ale má takovýhle zuby. Jo, můj zubař má krásný zuby a je hezký. Takže díky bohu. Jo, ty si pokecej, jinak já tam mám úplně jiný věci. Vzala jsem si po další době zase kartečkovský kalotky, protože jsem na ně měla jako náladu si je vzít. Koukám, co to? A je to prostě divný, je mít zase na sobě, ale tak proč ne? A jenom si říkám, no, že si prostě zase dám něco jiného, ale chápeme se, po další době jsem si dala tohleto. Jinak museli jsme si vzít klíč, okej? Okay? Ten tady jo, prostě... No. Jenom ležel. Škoda je, že třeba nemůžeš mít konec, že by si sedla a fakt jako, že bys tady počkala na něj. To by bylo docela dobrý, ne? A jo, to asi jo. Jinak, tady máme krásnou zubní pastu, ne, že ne? Takhle vypadá přesně naše zubní pasta. Jako barvově. Naše jo, no, ale zubní náhrady nemáme, to je dobře. Ne, ty ještě ne a snad nikdy nebudem, ale třeba musíme nikdy jít. Nevíš. My jsme zaťukali. Okej. Okay. Dobrý, otvírá se. A jo. Zubní niť. Hustý. Nechceme spíš, no, helikoptéru za 700 robuxů. Ne, určitě ne. Nevím proč, ale z ty zubní niti, jak oni jsou třeba mentolový, tak mě to strašně chutná, jakože ta jich chuť. Uj, jako vážně? Jo, fakt. Tak jo. Ha, vidíš, to se ti prostě nevyplatilo skákat. Jinak než ne, protože tady máme pasty pro medvědy opět. Nevím, mě přijde, že nás tady chce prostě ten týpek fakt jakože totálně jako držet a chce nám prostě vnutit jeho zubní zásady nebo něco takového. Já nevím. Je takový ty zubaři, který ti prostě nabízí, jo, tohle je nejlepší, no a tohle to kupte taky a tamhle to taky. Samozřejmě jo, no, je nejlepší je kupovat zubní kartáčky u zubaře. Ne. Vážně mi to zase cvaklo? A jo, bohužel, jo. Jinak, než ne, napište mi do komentářů, taková osobní věc, jestli jste někdy měli problémy, fakt jako problém jako se zubama. Já třeba ne, což musím zaklepat, díky bohu jediný co, takže jsem nosila jako rovnátka 3 roky, protože jsem měla křivý zobky, nebo křivý zobky, no oni byli křivý, ale já to měla dědičný po mý mámě a po její mámě, takže jsem měla jako stejný zuby. Což zase bylo cool. Teď už je nemám. Takový jako ryb. Jak jako ale... ryb. Bylo aspoň vidět, že jsem jejich jako dcera a vnučka, že jo. Takže tak, pokud jste někdy nosili rovnátka, tak to vůbec nevadí. Kdo je nenosil, tak to taky nevadí. Hlavně nechtěte... No, nebo proč, co to je? Zubní rovnátka. Nechtějte, když je nepotřebuji. Nepotřebujete, chápeme se. No, mě zabila mě zubní náhrada, to je fakt úžasný, no. Svokem, určitě no, se inspirovali tou rybou. Je to možný. Jinak mě by i zajímalo lidi, máte rádi zubaře nebo ne? Protože hodně lidí je nesnáší. Jo, to je pravda. Já třeba zubaře mám celkem ráda. Mě to nedělá problém, no. Jinak mám to. Jsem vevnitř. Já taky vidím. Já musím říct, že asi když jsem byla menší a když jsem chodila jakože k dětský zubařce, tak tu jsem moc neměla ráda, protože znala naší familii a vždycky, jak se tam vybavovalo, tak to mě fakt jako nebralo. A nevím, vždycky strašně navíc ona vytasila ty své zuby. A ona byla taková děsivá, jo. Zas tak stará nebyla, ale byla děsivá. A naštěstí mám krásnýho mladý doktora, teda předtím jsem měla jeho manželku, teďka mám jeho. A je to úplně top, mám je ráda tam chodím. To je nejlepší na tom, no, aby to nebyl prostě takový ten strach z toho, že co mi tam zase provede. Jo, to je pravda. Možná to je jediný doktor, u kterého se nebojím, a jinak doktor jako nesnáším a nerada chodím k doktorům, takže díky bohu zaklepu po druhý, že k ním jako nechodím, že by mi něco bylo. No, to proč jsem nubák? Ježiš, a jo. Proč jsi nubák? Já nevím, co se spavnul jako noob. To máš za to, že hraješ něco noobovskýho. Ne. Tady nic není? Asi ne. Dup! Tak je. Dobře, takže jsem ráda, že prostě mi nikdy extra nebylo, že jsem nepotřebovala jít k doktorům a nemám ráda chodit, nebo prostě nerada chodím k doktorům na různý prohlídky a tak. Takže to je jenom taková vsuvka, zubaře úplně zbožňuju.
Jinak, můžeš mi říct, co je to teďka vlastně tohleto? No laser, no prostě... No jasný, ale jako kudy to zase lezeme? Já vůbec chápu, nevím. Že nějakou šachtou, ale i tak. Jsou nějaký hadí? Kabely? Vypadá to jako kabel. Jestli to je kabel, tak to fakt nevím. Jo, no. O, auto si můžeme tady koupit. Za kolik je auto? Za 400 robuxů. Úžasný. Rozhodně si to koup. Jo, že no, ne. Úplně nahned. Jo, přesně tak. Ježiš, zase tady máme nějaký výtah. Jestli tohle to má v ordinaci, tak kámo, ten musí být lovatý jako svině. Jako dobrý výtah, ale teda se přiznám teda, jako jede to znám teda pěkně. Jede rychle. Já tě mám pod sebou, ale jede fakt rychle. Já tě mám nad sebou tady. Právě. Ježiš, já už myslím, že musíme vyskočit. Ano, opět, jako vždy, musí tady být láva. Máš je, dobře. No, malinko jsem spadl, co? Nevadí, láva, fakt krutě přísná láva, takový to, myslíte si, že si tu lávu tam pořídil, nebo jako si ji koupil, aby mu ji někdo dovezl, nebo ji tam má jako random, že tam je? Spíš, jak mu ji tam dovezl? No to nevím. Taky nevím, dobře, skočím do vozejku. Jo, já ji musím teprve ještě přeskákat, protože nějak mi to nejde. Já myslím, že jsi mě předběhla. No, já jsem umřela. Dvakrát. Dobře. Aha, jo. Ale dobře, jedu ve vozejku teda, do důlní vozík, ty krása nějaká šachta úplně někam do háje. Proč ležím? To vypadá jak moje rakev. Jo, no. To vypadá jak rakev, kterou prostě mi přichystal, že takový to, tvoje zuby jsou špatný a už prostě se nedá s nima nic dělat, tak tě pošlem dolů. Prostě už umíráš, jednoduše, no. Jo, přesně tak. Vítej, Maki, v mojí hrobce. V tvojí hrobce? To je nějaký hrad, nějaká... Oh, a ježiš, vaja. Si, jak mají ty kartáčky. Jo, cool. To hustý. Ježiš, to mi připomíná. Doteď, a ono to video je asi už 2 roky starý, nebo díl možná, jo. Někdy jsme hráli taky něco se Subařem, nebo něco takový, a já jsem se vás ptala, jaký máte kartáčky. A doteď mi tam chodí komentáře ohledně vašich kartáčků, jakou máte barvu, což je úplně cool, že prostě doteď se lidi chytají a píšou tam. Jo, to je paráda, ale jako na jednu stranu, no. Teoreticky dneska mám novou otázku, ne ohledně kartáčku jejich barvy, ale ohledně toho, jakou máte rádi pastu. Jestli sladkou, nebo nějakou peppermintovou, nebo jinou, chápeme se. A teď někdo napíše, já mám nejradši takovou tu s tím uhlím. Uhlím, no tak taky je to možný. Takže jakou máte rádi pastu? Třeba si pamatuju, když jsme byli malí děti, ona je i teďka, jo, ale my už si ji nekupujeme, jak nejsme děti. Tak nám naše mamka kupovala perličku. Jo, taky, růžová. Taky. A neže ne, mě se s tím celkem, neže ne, bylo jako líto s tím čistit zuby, já jí strašně ráda žrala. Ježišmarja, dobře. Jak je to sladký, tak já to spíš jako měla chuť to jíst, než si tím čistit zuby. No, chápu to, no, chápu to. Já vím, že jsem to taky měl, no, jako malej. No, tak vidíš, do druhou stranu. Find the levers. Já mi tady budeme zapínat nějaký levry. Levery? Levery? Cože budeme zapínat? Ježišmarja, tady zase něco, co? No, levery. Už to vidím. Já mám tady jeden. Jo, okay, tady půl. Jeden. A na druhé straně, přesně. Takže to můžeme oba dva jenom obejít. A nevím, kolik jich je? Dva jenom? Ne. Nevím. Nic se neotevřelo. Nebo nahoře něco? Jo, ještě nahoře. Ještě byl nahoře? Jo. Aha, no dobrý, no. Ještě nebo tam takový kus zastarčený, já jsem se tam šla podívat, protože mi to přišlo takový divný, že tam asi ještě něco bude. Nevadí. Bob nás bude asi nahánět svým s kartáčkem, který je pacha. Hned se tam rozeběhni, protože on je mega rychlej. No, mega rychlej, to hodně mega rychlej. Ne, no, on je fakt rychlej, jak je jak mega rychlej. Jo. Dobrý, jo. Dal jsem win. Jsem na konci. Přežila já jsem. Já furt ne. Kurňa, ty kartáčky jsou všude. Kartáčky? No, von a kartáčky. Tak. A jeho zuby. Jeho zuby, ty se tam nacházel, ale pak už jdeš jenom rovně, pak mu jakoby utečeš v podstatě. No, zas mě chytil. Jak to mám sakra dát, prosím? Nevím, Vendo, ale seš fakt marnej, jestli mu neutečeš. On je hrozně rychlej. Tak ví to, když za to nemůžu já, tak za to může on. Jo, může za to rychlost. Jeho. Okej, okay. Počkáme, než Venda doběhne, než ho teda kartáček nebo zubař ho nechá. Jo, tak dobrý. No vidíš, krása. Dobré je to. Fajn, líbí se mi ta postava, ale asi krtečkovský kalhotky fakt už nechám na stranou a
Už je nosit nebudu. K těmhle těm masům se mi to nelíbí, hold. Takže tak, doufám, že se vám to líbilo. My se budeme u všeho velika a doufám, že se těšíte na nový školní rok, protože se nám to pomalu blíží, nebo vám se to pomalu blíží. Takže tak, my se budeme u všeho velika, takže se mějte krásně a čus. Čus.